Strana 44, cvičení 2: Přečteme si zadání: Vyřešte úlohy. Obměnou zadání je, Vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si celé zadání slovní úlohy. 59 vylíhnutých housenek se rozhodlo, že uspořádají hostinu na devíti hlávkách bílého zelí. Hm. Plán hostiny. Na každé hlávce bílého zelí bude hodovat stejný co největší počet housenek. Zbylé housenky uspořádají piknik na červeném zelí. Velice zvláštní slovní úloha, pojďme si z ní napsat nějaký zápis. Takže 59 vylíhnutý housenek, takže housenek, housenek. 59. A teďka hodovali na bílém zelí. Bílé zelí, bílé zelí a tam jich bylo de na devíti hlávkách, takže bílé zelí devět hlávek. Hlávek a teďka ještě Potom červené zelí, červené zelí a tam, tam, tam zbylé, tam je, tam potom šel zbytek. Tak housen, zbytek, zbytek těch housenek. Potrhneme, no a podíváme se na otázku A. Kolik housenek hodovalo na červeném zelí? Tak. 59 housenek se rozdělilo na 9 hlávek. Tak. 59 děleno 9. No, hledám nejbližší násobek. 54 děleno 9 rovná se 6. A zbytek pět. Mhm. Takže otázka, kolik housenek hodovalo na Červeném Zelí. Pozor na Červeném Zelí. Čili to je ten zbytek. Tohle byl trošku chyták. Ještě, že jsem si to přečetl. Na Červeném zelí hodovalo pět housenek. Ano, to byly ty. Které, na které nevyšlo bílé zelí, na těch devět hlávek. A teďka, kolik housenek bylo na jedné hlávce bílého zelí. Takže to jsme už vypočítali tím prvním příkladem, vlastně jediným, a to je šest. Takže šest housenek hodovalo, na jedné hlávce bílého zelí hodovalo šest housenek. Tak a to byl ten neúplný podíl. Výborně, no a co? obměnou zadání vytvořte další úkoly. No tak co by se dalo obměnit? Dalo by se obměnit kolik se vylíhlo housenek. No a taky by se dal obměnit počet hlávek bílého zelí. Tak, můžete to zkusit, dostanete jinou slovní úlohu, kterou si sami potom vypočítejte.